Jsou přátelští, veselí a často velmi muzikální. S každým se dají do řeči. V očích mají hvězdičky a tvarem tváře připomínají elfy. Jsou si navzájem velmi podobní. Z 25 000 genů jim chybí jen 25 až 28. Mají Williamsův syndrom. Williamsův syndrom se řadí mezi genetické poruchy, je způsoben delecí neboli chyběním části 7. chromozomu, kde schází zhruba 25 až 28 genů. Dítě s Williamsovým syndromem se může narodit kterémukoliv zdravému rodiči, protože samotná genetická vada vzniká až na úrovni vajíčka nebo spermie, ze kterých se potom vyvíjí postižené embryo. V pozdějším věku se v 95% případů projeví mentální postižení. Justina byla rok v Inclusive Montessori škole. Myslela jsem si, že to bude pro ní dobře, že ji táhnou dopředu kamarádi zdraví. Bohužel se ukázalo, že je to na ní moc v kombinaci s jejími zdravotními problémy, náladou, se vším, takže jsme po roce medikace a těchto těch zkušeností opustili základní školu a šli do školy speciální. Já mám ráda kukáčky, autobusy, kukáčky, atletické kartáčky a ještě autobusy. Perunka je integrovaná v běžné základní škole, celkem se nám inkluze povedla. Perunka je vidět, že ráda spolupracuje s ostatními dětmi, krásně do kolektivu zapadla. Co se týče přípravy doma, tak je to pro nás docela náročné, ale ještě to nějak zvládáme. Doufám, že nám to dlouho vydrží. Já to mám ráda, jsou kočky, psy, králíky a leoparda. Měřili jsme u Justýny sluch. Je to tak, že když se bavíme, oni to slyší tak, jako když už my křičíme, takže tabouška a jakékoliv jiné zvuky pro ně musí být nepředstavitelné. Bojím se boušky. Nemám ráda hluk. Já bojím se boušky a vojenských letadel. Nemám ráda větání, mixování. A nemám ráda boušky. Mentální postižení je specifické tím, že není rovnoměrné, ale více postihuje abstraktní a zrakově prostorové uvažování. Naopak jazykové dovednosti bývají silnou stránkou, a to souvisí s přátelskou a komunikativní povahou. Máte chodí také do běžné základní školy v Lucemburku. Tam jsme se trochu obávali, jak zvládne prostředí, kde se mluví třemi jazyky. Ale naštěstí tím, že už doma mluvíme česky a německy, tak a do školky chodí do lucemburské školky, tak i tady ty tři jazyky se naučil vlastně přirozenou cestou a zvládá a píše a čte v němčině, v lucemburštině a komunikuje i normálně v češtině. Já s Káťou chodíme moc rádi do školy. Káťa se tam nikoho nestydí, má všechny ráda, musí mít asistentku. A chodíme spolu do třídy. Můžeme si dát pusu? Určitě. Kačenka chodí moc ráda nakupovat. Když přijde, tak se na všechno chodí ptát. Paní prodavačky nádherně pobaví paní prodavačky vždycky, když se smějou. Ale taky se ráda při nakupování ztrácí a někam schovává a pak žádá o pomoc ostatní. Časté bývá narušení hrubé motoriky, které se projeví při skákání, běhání, chůzi po schodech nebo chůzi na nerovném terénu. Tak náš syn je velmi fyzicky zdatný, jak na utahání, jde spousty kilometrů bez zaváhání, ale na druhou stranu je neutahatelný, takže neustále odchází, neposlouchá. Co ho táhne, tak zatím jde. A když třeba přijdeme na semafor, tak zná teorii, že na červenou se stojí, na zelenou se jde, ale když k tomu přijdeme, tak stejně jde na červenou. Že? Porucha jemné motoriky zase narušuje soběstačnost v běžných úkolech, jako je zapínání knoflíků, úchop tušky nebo držení příboru.
Můj brácha neumí dobře vázat tkaničky a jde mu to tak těžce jako v těch rukavicích. Tyhle děti mají se soustředěním opravdu velký problém a my to tak řešíme. Řešíme i jemnou a hrubou motoriku. Je pravda, že když se na ně hodně tlačí a když se s nimi hodně trénuje, tak toho jsou hodně schopni zvládnout. I náš Bart dokáže mít 10-15 km, naučil se jezdit na kole, naučil se jezdit na sjezdovkách. Samozřejmě, že to vyžaduje trpělivého rodiče nebo aspoň trpělivého učitele lyžování. 85% dětí má vrozenou vývojovou vadu srdce nebo velkých cév, což je důsledkem chybění genů pro bílkovinu elastin. Nejčastější vadou je stenóza aorty. Aorta je céva, která odvádí okysličenou krev ze srdce dále do těla. Když je zužená, srdce pracuje proti většímu odporu a dochází k jeho přetěžování. Mezi další časté obtíže patří například poruchy funkce ledvin, poruchy funkce štítné žlázy, trávicí obtíže, zvýšený krevní tlak nebo zrakové vady. Williamsův syndrom není léčitelný. Vyléčit Williamsův syndrom by znamenalo vyměnit genom v každé buňce lidského těla a to nelze. Řešitelné jsou pouze některé příznaky, velká řada dětí potřebuje například operaci srdce. Děti nebo mladí lidé s Williamsovým syndromem se mohou uplatnit v pomáhajících profesích, pracovat se seniory, dělat jim doprovod, mohou pracovat v kavárnách na půli cesty, protože i tady se mohou bavit se hosty a je to úplně naprosto obohacující prostředí. Velmi často mohou zúročit své specifické koníčky, takže třeba pracují na myčkách aut nebo v prádelnách, pokud mají rádi pračky. Vy zařetl udělat zkoušky. Chtěla bych obsluhovat cukrárně. Chce vypít? Asi jsem. Já bych chtěla mít útulek pro kočky. Já bych chtěla být zubařkou. Chtěl bych být farmářem. Chtěl bych být hasičem nebo záchranářem. Já chci řídit kouska. Chci být řidičkou kouska. Za 11 let existence Vilík pomohl zhruba 60 rodin. Lidí s diagnózou Williamsův syndrom je ale v Česku mnohonásobně víc. Pokud jste se právě dozvěděli, že vaše dítě má Williamsův syndrom, ozvěte se nám. Vilík vám nabízí podporu, zkušenosti dalších rodičů, možnost sdílení, setkávání i cenné informace. Většina lidí s Williamsovým syndromem potřebuje celoživotní podporu. Mohou však spoustu věcí zvládnout. Chodit do školy, mít kamarády, koníčky a v dospělosti i pracovat. Jejich přátelská povaha je nakažlivá.